Křídla, ale to už bylo příliš pozdě. Křídlo se rozpadlo, raketoplán vybuchl a celá posádka zahynula. Mnozí jsou dnes přesvědčeni, že to tak skončit nemuselo. Stále větší počet odborníků se domnívá, že tito astronauti nemuseli zahynout a navzdory poškozenému křídlu se mohli vrátit živí na Zem. Vše začalo osudovým rozhodnutím spoléhat se pouze na počítačový model kráter. Kdybychom věděli o poškození a jeho rozsahu, existovala řada možností, jak situaci řešit a posádku zachránit. Když se ohlédneme zpět, NASA mohla vyzkoušet několik možností. Kdyby použila silné dalekohledy, získala by mnohem přesnější obraz o rozsahu poškození. Dnes bych na jejich místě dělal spoustu věcí jinak. Díky výsledkům vyšetřování Gemenovy komise je jasné, že měli pořídit fotografie, aby věděli, jak poškození vypadá. A to v době, kdy byl raketoplán na oběžné dráze. A kdyby tyto dalekohledy nebyly k dispozici, NASA mohla požádat astronauty, aby opustili raketoplán a prohlédli křídlo v kosmickém prostoru. Kdyby posádka chtěla prohlédnout tuto část návěžné hrany, musel by někdo vlézt do jednoho z výstupních otvorů, vystoupit ven a prohlédnout ji. Hrana je vzdálena asi 5 metrů od výstupního otvoru. A jakmile by to našel, sprostá slova si odpustíme. Pokud by NASA zjistila, o co jde, měla několik možností, jak se pokusit dopravit posádku zpátky na Zem. Samozřejmě bez záruky. Mohla by Kolumbii při návratu do atmosféry natočit tak, aby byla chráněna poškozená levá část křídla. Raketoplán by vstoupil do atmosféry pod jiným úhlem, kdyby byla více zatížena nepoškozená pravá polovina křídla. Mohli do ní vstoupit nakloněni na pravý bok, na který by působil větší žár, zatímco levé křídlo by bylo chráněno. Nebo raketoplán mohl klesat se zvednutou přídí, což by opět změnilo rozložení vysokých teplot. To by poskytlo trochu více času a o něco by se snížil žár působící na levou část křídla. Jestli by to Kolumbii zachránilo? V každém případě bych to zkusil. Kdyby poškození panelu nebylo příliš rozsáhlé, možná by tímto způsobem bezpečně přistáli. Bohužel nepřicházela v úvahu další možnost vyskočit s padákem. To by totiž museli s raketoplánem sestoupit do výšky pod 13 000 metrů. Aby posádka mohla vyskočit s padákem, je důležité dostat se dostatečně nízko nad Zem. Z průlezu se vysune speciální zahnutá tyč, za kterou se zaháknou a sklouznou po ní dolů. Tyč jim pomáhá dostat se pod úroveň křídla. Kdyby vyskočili rovnou z průlezu, mohli by do něj narazit. Tímto způsobem by astronauti mohli opustit poškozený raketoplán a snést se padákem na Zem. Ostatně na něco podobného byli trénováni. A kdyby nebyl přijatelný ani tento způsob, NASA měla další možnost, i když pouze spekulativní.
V době neštěstí byl připravován ke startu raketoplán Atlantis. NASA jej mohla vyslat do kosmu, aby zachránil posádku během několika týdnů. Let Atlantisu nebyl naplánován tak, aby se dostal na stejnou oběžnou dráhu, na které už jeden raketoplán byl. NASA ale mohla let přeplánovat tak, aby se na tuto oběžnou dráhu dostal. Zatímco by NASA horečně pracovala na Zemi a připravovala Atlantis pro záchrannou výpravu, posádka Kolumbie by čelila nebezpečí, jehož příčinou je vzduch, který sama dýchá. Posádka vydechuje oxid uhličitý. Jeho koncentrace v kabině by se stále zvyšovala a zásoba chemikálií, kterými se odstraňuje, by došla. Bez dodávky nových zásob by se posádka udusila dřív, než by k ní záchranná výprava dorazila. Ale i tento problém byl možná za zoufalé situace řešitelný. NASA mohla poslat ke Kolumbii potřebné zásoby raketou bez posádky. Jednou z cest bylo najít vhodnou raketu, dát do ní půl tuny zásob a vyslat ji na letovou dráhu raketoplánu. Pokud by se to ovšem všechno stihlo, což mnozí považují za nemožné. Z Kolumbie by vylezli dva muži ve skafandrech, převzali by zásilku a s novými zásobami by vydrželi několik týdnů, během kterých by čekali na záchranu. S čistým vzduchem by posádka těch několik týdnů, které by trvala příprava Atlantisu, mohla přežít. Několik desítek hodin po startu by už byl záchranný raketoplán vedle Kolumbie a pak by začal největší kosmický výlet v historii. To by určitě zvládli, letěli by těsně vedle sebe. Potom by astronauti z Atlantisu napnuli lano ke Kolumbii, po kterém by se její posádka přesunula. Vypadalo by to sice jako v nějakém hollywoodském filmu, protože tohle už je skutečná science fiction. Ale lidi z NASA by to dokázali. Taková záchranná výprava, kterou by sledoval celý svět, by se mohla stát triumfem NASA. Důkazem, že má zkušenosti a schopnosti k provedení úžasných věcí. Tragédií je, že NASA byla natolik přesvědčená o spolehlivosti raketoplánů, že se o žádné z těchto možností ani neuvažovalo. Připravili dramaturg Jan Slabý, vedoucí dramaturg Václav Kvasnička, překlad Ivan Kušiak, odborná spolupráce inženýr Marcel Green, zvuk Kamil Příhoda a Hana Milenová. Produkce Miloš Kostner, komentář četli Jiří Zavřel, Jana Kroupová, Robert Tamchina a Ivo Kubečka. Režie českého znění Tomáš Jančařík. Česká televize 2005.